konečně tu. Paníky už tady na tebe čekají, ty vole, ty se nevíš. Tam je rozstřelil kamenky. To z nich nevyzkoušel. Ty zase nic vyzkoušel. Pojď je víc. Ty vole, to je v pekle, ty vole, ty vole.
tři. Jsou útek. Ale takhle. Já jsem to. Jako uznávám, že bych měl 10 pokusů, tak už bych to asi nedopakoval, ale... Ty vole, tak jsem to vyměřoval, ty vole. To už není náhoda tohle, ty vole. Ale o to se pokouším celou dobu, ona tam nechce. A hlavně ona nemá ani tu stranu, je to říkám se. Cože? Myslím, že pálí každé pořádě na to. No, většina, jako když to vypadá aspoň takovou na těch 10% šanci, tak potom jdu, jo. Není to můj styl, ale já jim víc, že to mě nejde. Všechno jsem tady pochopil od první roby, ty vole nikdy tam nechci. Málo piva, tak nevím, kdy bylo. Ještě mám panáky tam jsou. Bych ještě umulit toho, ty vole. Já jsem možná blázen, ale nebyl bez, jo, ale to si ty splet. Radio.
náhradu, to tam jsem se rozkoukal. Aj, bylo. Obě. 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 Ob
těch vratkách. To bylo naprosto jasný, jak to skončilo po tom rozpadu, že to nějak skončit nemůže, vole, tohle. Hej, vole, mi to jasný. Zatím, zatím, vidíš, už tak.
Nevím proč, ale silně mi to připomíná ten včerejšek, ale ten nemám vůbec dobrý vzpomínky. Ani halus. Nebo půl metru, ale. Nebo ne, tak si říkal.
Co si děláte tron? Hele! Thank you.
Thank you.